13. listopadu 2011 na Fanex Rádio paní profesorka Dobrava Moldanová. Dobrý den. Dobrý den. Tak paní profesorko, jak bylo na Fanex Rádio? No, příjemně. Příjemně. Mm-hmm. Teď mi ještě řekněte pro ty, kteří to neslyšeli, kolik máte vnoučat? 6. A všechno? Jsou kluci. Tak paní profesorko, vy umíte dobře i polsky? No, slušně. No počkejte, no, vy jste studovala polštinu, že jo? No dobře, tak člověk leco studuje a pak to moc neumí. Jo, takhle. Takže no. Jako říkáte si, jako, že domluvíte se a dobrý. Jo. Tak a teď mi ještě řekněte, vaše oblíbená literatura? Všechno. Všechno? Kolik taková profesorka čte knížek najednou třeba? No, záleží na tom. Tak když je období diplomových prací nebo něco, tak nečtu skoro nic. To pak se mi ošklivý popsaný papír, protože je toho moc. No a když je tak normální doba, tak mívám tak 2-3 knížky rozečtený, jednu odbornou, řekněme, jednu večer, když nemůžu spát, to je úplně jiný žánr, tak prostě. Tak a my jsme se bavili ve vysílání o jedné věci, která se mi moc líbila. Vy nejste proti elektronickým knihám? Ne. Takže vy si říkáte, že je prima teda držet knihu v ruce třeba do postele, ale elektronická kniha, to by se vám líbilo už kvůli místu? No samozřejmě, to je hrozně šikovný. Tak a paní profesorko... Akorát, když vám dojdou baterky, to potom je lepší ta papírová knížka. Dobře, já jsem se chtěl zeptat, bydlíte doma vy s knihami nebo knihy s vámi? No já jsem tady řekla, že bydlím nejspíš pod knihami, pod hromadou knih. Tak paní profesorko, přijdete zase někdy na Fanex Rádio? No, když mě pozvete a když vám nebudou posluchači nadávat. Určitě nebudou. Koho jim tam taháte. Ne, určitě se budou těšit. Tak já vám moc děkuji a teď mám pro vás překvapení, protože přichází Dáša z Perspektivy. Tak Dášo, je to tvoje. Dobrý den. Já jsem Prožitková, posaďte se u nás. A já vám nesu od našich klientů, tedy ten není od klienta, ale od mojí kolegyně, Jany Wiesnerový, ptáčka, protože jste na rádiu Fénix, tak tady máte takovýhleho... To je Fénix. Fénix, ptáčka. Jak se vám líbí, paní profesorka? Krásný. Krásný, takže krásný. Teď půjdeme mezi vaše ocenění tady. Mm-hmm. Je krásný, veselý, to bezpadný ptáček. Takže mějte se moc krásně a někdy zase na viděnou. Ahoj. Děkuju.